První dvojzápas ve volejbalu žen krajského přeboru druhé třídy skupiny B absolvovali hráčky TJ Sokola Bučovice. Na domácí palubovce coby nováčci přivítali B tým Sokola Jehnice. Vstup do soutěže byl impozantní. Začátek prvního setu prvního utkání ještě nenaznačoval, jak si bučovické ženy povedou. Oba týmy se střídali ve vedení, aby závěr patřil jasně domácím v poměru 25:19. Ve druhém jehnické soupeřky převálcovali 25:9. Dramatickou příchuť měl třetí set, kdy domácí vyhráli těsně 25:23. Celkově však 3-0 na sety a také první tři body do tabulky krajského přeboru. Druhý odpolední zápas začaly domácí hráčky opět skvěle a první set vyhráli 25:9. Ve druhém setu dali soupeřkám malou naději poměrem 25:20, aby ve třetím setu vítězstvím 25:14 potvrdili další zisk 3 bodů. Celkem tedy 6-0 na sety, 6 bodů a první místo v tabulce.